Tak ahoj, vítám vás u 27. epizody From Zero to Hero série momentálně z francouzského Montpellier. Připravujeme se tady na třetí sezónu ve vedení tohohle jeho francouzského týmu. Dneska nás čeká první ligový zápas Nice a potom asi druhý ligový zápas Caen, možná ne. Jak teď na to koukám. Možná bychom mohli udělat Nice plus první zápas skupinové fáze Evropské ligy. To bude asi nejlepší, protože KN není úplně jak jako atraktivní mač, takže to uděláme takhle, dáme Nice a dáme Europa League Group Stage první zápas. Jak vidíte, máme za sebou přípravu, která na začátku byla hodně dobrá, dali jsme i 5 ve zdemu, ale poslední 3 zápasy hrubě nevyšly. Bylo to dost způsobený tím, že ty zápasy šly 2 dny po sobě, takže ta sestava se hodně točila. Takže mám nějakou výmluvu, že jo. Uvidíme, jak to bude šlapat v lize, no. Radši bych viděl jako obrácený trend samozřejmě, že by se nám nedařilo na začátku a pak postupem času by se to zlepšovalo a až by se to dostalo do té nejlepší fáze, ale uvidíme. Jdeme se vrhnout na přestupy, co se tady událo během přestupového období. Bylo toho značně víc, než jsem myslel, že bude. Pak samozřejmě neoznáte mě, prostě začaly mě napadat takové věci, že tady ten bere moc a mohl by se dát zpeněžit a místo něj by se dal přivést tady ten levnější a tak dále. Takže nakonec těch přestupů bylo docela hodně. Ale pojďme si to shrnout a ještě tady jeden je snad na cestě, doufejme. Nicméně je to levý obránce, ale chce ho prostě strašně moc týmu, včetně Sparty a další zájemci tady prostě, takže museli jsme mít sakra velkou kliku, aby to Nilato ukázal na nás. Nicméně jdeme na to mrknout. Tak, nejdřív se podíváme, komu skončily smlouvy. Není tady vůbec nikdo zajímavý, takže rovnou můžeme jít na odchody. Nebudu vůbec rozklikávat hráče, který jsou z juniorky, nebo prostě který odešli na hostování, protože to je zbytečný a to jsou hráči, který pravděpodobně do Ačka v životě nenakouknou, takže nemá smysl jako řešit. Naim Slity odešel na stálo do Met. Loni tam byl na hostovačce s tím, že naplnil tu klauzuli, která byla, že musí odehrát nějakých 20 zápasů a potom mi Mety dej 1 000 000 liber, myslím, nebo něco takového. Něco za nás odehrál, ale jeho poměrce na výkon absolutně neodpovídal, takže jsme se s ním rozloučili. Tohle jsou hráči juniorky. Dimitri Berto, ten náš věčný náhradník, který za celou svoji kariéru odchytil jen 22 zápasů ze 12 let v Montpellier, tak se mu dal zelenou, aby si konečně někde zachytal třeba a odešel do Gensle blablabla do Turecka. Už tady jede ta liga? Ne, ještě ne. Už jsem myslel, že nebude chytat ani tam, tak uvidíme. A nějak ho samozřejmě nepostrádám, vzhledem tomu, že nechytal. Pak Gaetan Labor, to je jeden ze dvou hráčů, který se mi vrátili z hostovaček a měli neskutečně vysoký plat, v Gaetanově případě 18 000 liber týdně. A druhým takovým případem byl RL. Zkoušel jsem je všelijak udat, prostě za peníze nikdo nechtěl, takže Labora všichni, když ještě
třeba zadarmo jsem nabízel Labora, tak jedině prostě by si ho někdo vzal s tím, že mu budu přispívat, nevím, třeba 5000 liber na mzdu, což jsem absolutně odmítal. Takže se podíval na další hostování do Spalu, do Itálie a asi nevím, asi pak po ještě na jedno hostování, pak mu skončí smlouva, nebo nevím co s ním jinýho. Tak pak tady máme, no, to je odchod, ale to je brankář z juniorky, který neměl žádnou perspektivu. Hostovačka Alexander Barnett. Mluvil jsem o tom už asi několikrát. Je to frér, který má podle skauta, podle trenérů 3 hvězdičky a měl by být prostě právoplatným členem kádru. Nicméně prostě já tam vidím 3 hvězdičky maximálně, tak ve fyzických atributech. A typologicky to je hráč, který mi nesedí. Prostě je to čistokrevný křídlo, je to jenom běžec po křídle a to není něco, co já bych vyhledával. Zkoušel jsem mu, vlastně jsem si ho i stáhnul z hostovačky v minulý sezóně a dal jsem mu pár příležitostí na jaře, ale nepřesvědčil mě vůbec, takže se podívá na další hostovačku. No, tentokrát do Amiens. Nevím, co s ním bude do budoucna, no. Protože no, to není špatný hráč, to hraje stabilně za, nebo stabilně, prostě už je povolávaný i do australský repre, ale prostě není to hráč do mýho systému. Tak, pak tady máme Julian Ryerson, uzavřela se sága, Julian Ryerson odchází do Krasnodaru. Víme všichni, jak to s ním bylo, že se choval jak Honza Nezmar a mával mi výpovědi před obličejem, že chce odejít neustále. Takže už mu měl smlouvu jenom na rok, když jsem se chtěl s ním bavit o prodloužení, tak chtěl přesně něco takového, což jako je, by byl tím pádem placený hráč mužstvu jednoznačně, což je jako blbost. A takže jsem rád, že za něj přišla rozumná nabídka 3 milionů liber z Krasnodaru a se ziskem 2 milionů liber jsme se s ním rozloučili. A pak Christophe Erel, Qatar SC byl jediný tým, který si ho vzal zadarmo bez toho, aby po mně chtěl nějaký příspěvek na mzdu, takže Kristofovi jsem rád udělal pápa. Byl u nás vlastně jenom jednu sezónu, kdy mi hrál relativně jako v základu, ale prostě pak už jako jeho jak se to nemohu nedává, jeho potenciál je 0-0 nic, protože už mě 32, je o měsíc starší než já. A byl v Chentu na hostovačce, kde asi stabilně víceméně hrál, ale nebyl z něj nějak odvázaný. No a teď odešel do Kataru, kde jsem myslel, že si vydělá nějaký peníze, ale zase taková paráda, ten jeho plat není, u nás měl víc. Tak, pak tady máme Arno Nordin, na jeho angažma u nás bych nejradši zapomněl a vymazal to z paměti, protože nezapsal se absolutně ničím. 6,62 hodnocení, on dostal taky jenom jednu jako příležitost v základu v lize, ale vůbec se nechytil. Ani při těch střídáních jako vůbec nebylo, jsem neviděl, že je na hřišti většinou. A odchází do Lausanne za 1,6 milionu liber, na to jsme ho přivedli zadarmo. Tak myslím, že solidní kus obchodu. Pak tu máme Andreu Raduloviče, dost podobný případ jako Barnett. Je to asi relativně solidní hráč, ale ne do mýho systému. Takže na hostování v USC.
A taky uvidíme, co s ním bude do budoucna. Tak. Co tady máme dál? A to nic. To vám ukážu při příchodu. Jonas Dirkner. Taky přišel před loňskou sezónou, odehrál za nás 6 zápasů. Nějak zvlášť se neuchytil, šel na hostování do Maritima, kde jeho bída pokračovala. A teď už u nás by neměl perspektivu, ve 23 letech už musí nějakým způsobem stabilně nakukovat aspoň do Ačka nebo hrát v Ačku, a to v jeho případě bylo nereálný. Takže odešel do Galatasaray za 1,3 milionu liber, zase hráč, který jsme přivedli zadarmo, odchází za 1,3 milionu. A navíc ještě si tam přijde na trojnásobný peníze, takže good luck. Nikola Tintor, to je hráč, kterýho jsem se chtěl asi zbavit nastálo, ale neujalo se to, nikdo ho nechtěl, takže aspoň na hostovačce Famián ve druhý lize, hráč taky bez víceméně perspektivy nakouknout do Ačka. Tak Enzo Chato, zase podobný případ jako Barnett, hráč, který mi tam tak pabírkoval, který se nikdy neuchytil v základu, protože to není to typ stopera na to, aby mi hrál stabilně, ani jakoby typologicky mi tam úplně nesedí. 19,5 tisíce liber, to je hezký. A už vlastně v minulý sezóně mi hrozil, že málo hraje a že si se to nezmění, tak odejde a takovýhle věci. Takže jsem ho pustil prostě. Odehrál 10 zápasů za celou sezónu. Předtím 12, prostě nikdy se nějak stabilně neprosadil. Takže jsem si řekl, že za 1,56 milionu dokážu sehnat někoho lepšího, a myslím, že se mi to i povedlo. Tak a na Aurelien Guyamba největší odchod přestupového období. Nenápadně jsem se ho snažil nabízet na trhu, nechtěl jsem ho dát jako úplně transfer listinu, ale určitě jsem ho nabít jako za nespecifikovanou částku. Byly tam kluby, který se chytli, který ho chtěli za 47 milionů liber, což byla jeho tržní hodnota. Říkám OK, tak jo. No, já už jsem začal shánět náhradu a on najednou, že teda to, že ne, že zůstane. Jeho problém nebyl to, že by byl nějak špatný, ale myslím si, že byl nevytížený. Jednak myslím si, že ta poměr cena výkon v jeho případě, což je pro mě to naprosto klíčový kritérium, tak úplně jako nebyla v pořádku. Měl asi třetí, čtvrté, něco takového nejvyšší plat v týmu a za loňskou sezónu odehrál 11 zápasů, 5 v základu. Takže chápeme se. Takže jsem za 4,2 milionu liber potenciálně, který můžou vystoupat až na 5,25, jsem ho do Šachtěru poslal a přived místo něj náhradu, která stála nějak 4x, 5x míň, takže. A hráči to jsou jakoby srovnatelní na stejné úrovni. Tak, jediný problém, na který jsem narazil, ještě bylo to, že pro Evropskou ligu musíme mít aspoň 8 hráčů Francouzů a 4 hráče trénovaný v klubu. A já, jelikož jsem přiváděl hráče odevšad, ne úplně Francouze, jak můžete vidět podle těch jmen, tak s tím možná budu mít trošku problémy a měl bych se začít položit po Francouzích, jenomže oni jsou drahý, no. Prostě ty hráči z ostatních koutů světa nestojí tolik peněz, zvlášť, že taháte třeba z Jižní Ameriky, a ty Francouzi prostě nejenom co se týče přestupové částky, ale i co se týče nákladů na plat a tak podobně, jako většinou si řeknou o hrozný prachy, pokud to je hráč
nějak aspoň trošku nadstandardní, někdo by nám měl pomoct, tak začíná jeho plat na 25 tisících librách týdně, což u nás je nejlíp placený hráč 21,5 tisíce Nicolas Koza. Takže tak pojďme se mrknout na ty příchody teda. Calvin Ridley, to jsou hráči, který jsem podepsal už během jara, protože jim končila smlouva. Je to golman, který bude tlačit na Labroviče. Labrovič začne teda v základu, ale Calvin Ridley mu bude šlapat na záda. A budeme doufat, že z nich vznikne nějaká rozumná brankářská dvojka. Myslím si, že to bude fungovat nějak jako v loni v Deleči fungovala dvojka Bergström-Anderson. A jako teď bude fungovat v Deleči dvojka Bergström-Land. Prostě nebude tam úplně vyhraněná jednička, budou se trošku točit. Takže tak to mám nějak jako v plánu, protože oba dva jsou dobrý a ani jeden z nich nebude spokojený, když bude jenom vysedávat na lavičce. Tak, dalším příchodem Roberto Crespo, střední záložník, kterých přišlo fakt hodně, možná až moc, během přestupáku. Je to hráč, který v přípravě mě úplně nepřesvědčil, takže bych ho rád poslal na hostování, nicméně zatím se nikdo úplně neozval. Malo Gusto, měl by patřit k oporám, 4 hvězdičky aktuálně, 4,5 potenciál, kvalitní příprava, 3 asistence. To je to, co chci trošku od střední zálohy vidět. Chci tam vidět lepší čísla. Loni je měl víceméně jenom Hof a Doyle, protože dával goly z penalt. Takže doufám, že Malo Gusto ty čísla mít bude. Je to navíc Francouz a je mu teprve 22. Takže do něj vkládám hodně svých nadějí. Hans van der Plas, taky střední záložník z Feyenoordu přichází. 3 hvězdičky aktuálně, 5 potenciály, mu teprve 20, takže ještě to má hodně před sebou. Pak tady máme Bena Šince, který přichází zadarmo rozšířit tam konkurenci na defenzivní záloze. V přípravě žádná hit paráda, ale dost toho odehráli na stoperu, jelikož jsme hodně dlouhou dobu scháněli čtvrtýho stopera, takže on to odehrál dost na stoperu, což není jeho přirozený post. A vzal jsem ho i proto, že si řekl jenom o 2000 liber týdně, což vzhledem tomu, že to je 3-hvězdičkový hráč se 4-hvězdičkovým potenciálem je jako super, takže asi to nebude to hráč pro základní sestavu, nebude to hráč, který by odehrál 50 zápasů za sezónu, ale jsem rád, že ho tam mám a že po něm můžu když tak šáhnout. Tak pak tady máme už příchody za peníze. Daniel Caicedo, 500 tisíc liber. Tohle mrzí mě, že je to čistokrevný spíš podhrot, protože já na podhrot nehraju, ale tohle jsem tam nemohl nechat ležet jako Determination 20 navíc, takže potenciál pro zlepšování tam je velký a myslím si, že to bude, tohle bude dobrý. Možná začnu hrát nějaký systém, abych ten podhrot využil, protože tenhle talent nechci nechat ladem. Christian Tue, Dan, který má hodně výhod, a tou jeho největší výhodou je to, že dokáže zahrát jako inside forward napravo, nalevo a zároveň zvládá i role ve středu zálohy. Je navíc obounohej. Takže super, dal 3 góly v přípravě. A myslím si, že bude hrát v základní sestavě, nebo minimálně tam začne. Pak tady máme nejdražší příchod přestupový období.
Matthias Benschneider, 19 let, Němec, přišel z Borussie, myslím, jo. Čistokrevný pressing forward, který ale zvládá i spoustu rolí ve středu zálohy zase. Není to žádný úplně jako zabiják, není to hráč, který by dal 20 gólů za sezónu asi, ale cením si ho pro jiný vlastnosti a přišel kvůli jiným vlastnostem. Snad tréninkem na tom finishingu ještě trošku zapracuje a na těch technických atributech, ale jinak mentální i fyzický jsou super, takže začne i v základu, začne jako útočník číslo 1, protože Abu Dosso, jeho příprava nebyla úplně dobrá, Arloty se mi přestává líbit, jeho výkony jsou špatný a je neproduktivní, takže je možný, že Arloty ještě nějakým způsobem odejde, ale to ještě uvidíme. Julian Chuchio, mladý gólman z Realu, chtěl jsem ho podepsat zadarmo nejdřív, ale pak když už jsme byli dohodnutí na smlouvě a tak jsem mu aktivovala nějaká klauzule ve smlouvě, která mu smlouvu o rok automaticky prodloužila, takže jsem za něj musel vyplácnout peníze, 625 tisíc liber konkrétně. A samozřejmě na Ačko to ještě není, takže jsem ho poslal hostovat do Aruky, do Portugalska. Tak a pak přišel, vlastně to už bylo předtím, ten odchod toho Riersona, ale potřeboval jsem zalepit pravou branu. Pak přišel odchod toho Enzačata, takže jsem hledal i stopera. A nakonec Justin Picard. Jeden z těch dvou mladíků hrajících na levý obraně se v přáteláku na 4 měsíce, 4 až 5 měsíců zranil, takže jsem hledal i nějakého levýho obránce, což jsem ještě nenašel, ale jak už jsem vám ukazoval, snad tady Tony Lato je na cestě, uvidíme. Tak a na pravou branu prostě měl jsem tam vyhlídnutýho Garciu z Benfiky. By byl skvělý hráč, kdyby si neřekl 50 tisíc liber týdně. A Jürgen Hoffmann je to hráč, který jsem asi přeplatil trošku. Nemám z toho úplně dobrý pocit. 22 milionů liber, vlastně druhý nejdražší příchod. A nevím, jestli v jeho případě je to na místě, ale prostě už jsem fakt byl zoufalej a nemohl jsem nikoho najít, kdo by neměl nějaký šílený platový požadavky nebo nestál miliardu, takže volba padla na Jürgena Hoffmanna, dvě hvězdičky aktuálně, 4,5 potenciál, nicméně je to čistokrevný complete wingback, což mu jde k dobru, je mu teprve 18, to mu jde taky k dobru. A Scully, musím říct, že měl skvělou přípravu, že se rozjel, má gól a 3 asistence v přípravě, že snad si vzpomněl na to, jak se hraje fotbal konečně zase a vrátí se do starých kolejí a Hoffmann bude naskakovat, když bude potřeba, bude mu kryt záda. Případně může na pravý obraně hrát i Malogusto, takže máme to tak nějak docela pokrytý víceméně. No a Vladimír Skreču, to je příchod za Nguyambu, jak jsem říkal, že se měl vyhlídnutýho hráče, který bude stát 5x míň a mít 3x menší plat a bude srovnatelný, bude atributově srovnatelný, tak to je on. A Vladimír Skreču, středičky aktuálně 4 potenciál, sestoupil s Lávrem v minulý sezóně, ale připsal si tam gól, 2 asistence, 8 žlutých taky. Ale je to i dobrý z hlediska toho, že máme jako jednu z klubových filozofií přivádět hráče z nižších francouzských lig, tak vzhledem tomu, že Laver byl ve druhý lize, tak doufám, že jsou spokojený.
No a poslední příchod zatím je Ricardo Gomez, což je ta náhrada za Enza Chata. 18 let z Kolumbie, 2,5 hvězdičky, současnost, 5 potenciál. Trošku by mohl zapracovat na passingu třeba. A uvidíme, jak se mu bude u nás dařit. Přichází za 1,8 milion liber z Independiente Santa Fe z kolumbijské ligy. A držíme mu palce. Tak, finančně jsme zase prostě nějakých 55 tisíc pod mzdovým rozpočtem. Ještě nám zbývá skoro 6 milionů transfer budgetu, takže je možný, že ještě někdo přijde. Ale moc nevím na jaký post, úplně tam kromě toho levýho obránce tam úplně jako teď nikoho vyhlídnutýho nemám, takže uvidíme. Dneska teda Nice a pak Europa League Group Stage, první zápas. Tak sestavu jsem si připravil. A vlastně asi je to všechno z toho, co se stalo přes léto. A můžeme jít na první zápas sezóny. A jsme lehkýma favoritama proti Nice, ještě se podíváme, jak to vypadá tady. Jak jsme typovaný. Osmý místo jsme typovaný. Jo. Nic moc. Ale loni jsme byli typovaní na 11. myslím, nebo tak něco, takže budiš. Jinak PSG koupilo Fatiho, koukám, počkej, celá Dream Eleven je PSG, jenom v brance Churado je z Rente. hezký. Mezi keepers je Aaron McCann, Malagusto, to je všechno. Tak takhle měla vypadat prý naše ideální sestava podle médií. No tak takhle vypadat nebude. Tak jdeme na team selection, já vám ukážu, jak ta sestava bude vypadat. V brance Labrovič, v obraně Skala, stoperská dvojice, Felix Koza, protože Diedon je suspendovaný na první zápas ligy. Nalevo Ristič, já nevím, to je prostě strašný nezmar. Ne Honza nezmar tentokrát, ale prostě nezmar, protože jako já nevím, no, to je hráč, kterýho bych se už za normálních konstelací zbavil, ale on prostě furt jede jak dráha, loňská sezóna 5 gólů, 5 asistencí, teď zase v přípravě už tam měl gól, 2 asistence. Takže Ristič prostě opět v základu, no. Myslel jsem, že ho někdo z těch mladých trošku vyšoupne, ale Picard se zranil, ten si zlomil nohu a Lemary nepřesvědčil. Ale mu 17, takže jako úplně v pohodě. Navíc byl předtím na nějakým euru do 21, myslím, nebo něco takového, kde odehrál všechno, co se dalo, takže pak z toho byli unavený, musel jsem dát odpočinek, takže v pohodě. Nebudu na něj nějak tlačit. No a Ristič je takový David Hubáček, no. Prostě vždycky si myslíte, že tam už další sezónu začne z základu někdo jiný a on se tam vždycky nějak nacpe. Tak. No a střed zálohy. Šotár, McKinn, Malagusto a vepředu Tue, Ben Schneider a Gavrič. Jdem na to. Já vím. Bylo by hezký začít proti Nice tříbodově. To bude jeden z těch našich konkurentů, se kterými se budeme prát o ty poháry. I když tentokrát žádný poháry a řešit nemusíme, protože vedení stačí hodně polovina tabulky, ale nemám rád, když se končí v sezóně hůř, než se skončilo v té předchozí, takže pátý místo minimálně, ideálně líp.
Tak jdem. Prodalo se nějakých 9,5 tisíce permanentek na tuhle sezónu. Už si nepamatuju, jak to bylo loni, takže nevím, jestli to je víc, míň. Šotár, Ristič. Šotár. Aaron McKen, který bude dostat hodně prostoru po odchodu jeho kolegy anglického Tommyho Doyla. Tu je to tam servíroval před bránu, kde to ale nikdo nebyl. Marley Felix, Šotár. Gavrič, Ben Schneider, malo gusto, škoda. Krásně mu Ben Schneider nabil. A jedem. Oscar Tarenzi, to je hráč, kterýho jsem měl zájem v obou savech, jak v Daliči, tak tady. Nakonec to nedopadlo a šel na hostování do Nice. Ristič. Znova Ristič. Šotár. McKen. Krásná průnikovka na Ben Schneidera, který ho ale sráží toho zakončování. On se je krásně schopný dostat do těch šancí. Už i v přípravě prostě šel xkrát sám na brankáře. Ale většinu toho spálil, no bohužel. Koza. Šotár. Ben Schneider. McKen. Šotár, Gusto, McKen, Šotár, McKen, bude z toho ještě něco, tu je Scully, Joe Scully, pojď, vzpomeň si na to, jak se hraje fotbal, krásně, Joe Scully, asistence, a Zelko Gavrič otevírá skóre a posílá nás do vedení. Tak tohle je ten Joe Scully, který ho známe, mašina na asistence. Scully. Ne. Koza v pohodě předskočil. Gusto a zase Ben Schneider a zase do brankáře. Takový standardec mi přijde prostě. No, když samozřejmě standard dal teď hat-trick, ale prostě spousta šancí v jeho podání, které ale nejsou řešeny úplně optimálně. Nicméně pro hru je super prospěšný. Tak je to dobrý, kluci. Nic už. A, takhle na špatný straně. Bajo. Jedvaj. Dobře, Šotár, McKen, Gavrič. A rychlej přechod dopředu. Zelko Gavrič. Tu je na druhé straně úplně volnej, ale nespracoval ideálně. Scully ztrácí balón, jestli jsem ho nepřechválil. Výborně, Koza. Co? Co? To byl čistý balón. To nemůžeš tohle fouknout. Dobrý. Už jsem selek. Tu je ale zahrány. Eckert. Nikola Koza, škoda, to mohl pro sebe, tam kolem sebe nikoho vůbec neměl. Dobře, Scully. Ale zahrány. A Ben Schneider. Ben Schneider po třetí sám. A po třetí do golmana.
Ach jo. Jo, no, standard Tesla prostě. Tak přestaneme ho trápit a dáme tam Adlotyho. Aaron McCann. Škoda. Gavrič. Co to bylo? Penalta? A, máme tady další video. Ale kdyby nechal to hru pokračovat, tak je go? A já samozřejmě vím, že ne. Pojďme. Pojďme penaltička. Penalty, penalty, penalty. Yes! Kdo jde kopat? Ristič? A ještě to bude za kartičku. Ne, Adloty. Yes. Alessandro Adloty konečně dává gol po asi 326 letech. I když z penalty, ale i takový se počítaj. A vedem 2-0. A já dám prostor našemu talentu. Daniel Caicedo, ten mladý Kolumbiec, se podívá na nějakých 10 minutek na hřiště. A nic nám neukáže, ale 2-0, je to doma. 3 body, dobrý vstup do sezóny. A všechny krásné růžovoučky. Tak jo, tak jak jsem říkal, dáme do tohohle videa první zápas Europa League Group Stage, ale uvidíme se u losu, který bude. Ten blbej. Overview, stages, rules, group stage. Ten je někdy 29. Tak jo, tak po zápasech s KN a se Štrasburkem se uvidíme u losu. Tak je tu los základní skupiny Evropské ligy. Po 3 kolech v lize jsme druhý. Všechny zápasy jsme vyhráli, nedostali jsme ani gol. Můžeme se na to mrknout. A to jsme viděli. Na KN Joe Scully, prosím pěkně. To rozhod ve 34. minutě. A doma se Štrasburkem 2-0. Saut a zahrání a Zelko Gavrič po asistenci Joe a Scullyho. Takže Scully, vypadá to, že se nám vrací ten starý dobrý Scully. Ze 3 zápasů má 1 gól, 2 asistence, což je nádhera. A snad to takhle půjde dál. No, a zároveň nastala jedna změna ven, jedna změna dovnitř. Přišlo si pro mýho hráče PSG, že s tím se pak těžko něco dělá. Tím hráčem je brankář Nedělko Labrovič. Odešel do PSG. Vypadá to, že tam bude snad i jednička. Zatím oba dva zápasy za ně odchytal v základu. A odchází za 4,6 milionů liber. Nelíbilo se mi to, nebyl jsem z toho šťastný, ale zároveň jsem byl rád, že mám toho hracího, že jsem ho podepsal v létě. A je to naše jasná nová jednička. A zároveň jsem přivedl českýho golmana. Ale je to Nugent, takže vlastně je to úplně jedno, jakou má národnost, nedívejte se, odkud přišel. Nejsem z toho nadšený. Budeme muset projít nějakou očistnou kůrou, bych řekl. Ale přichází tam odsud, odkud přichází. Je mu 24, spokojil se s takovýmhle platem 7250 liber týdně. Je spokojený s tím, že bude náhradník, což je důležitý, aby tam nebyl nějaký rozbroje. Je v pohodě s tím, že Hradci bude jednička, on bude kryt záda.
Na historii se radši dívat nebudeme, ale byl v tom nejmenovaným klubu jedničkou. A snad teď na to zapomene trošku a budeme spolu vycházet nějak jako v pohodě. Tak a jdeme na ten los. Jsme ve čtvrtým koši. Samozřejmě, protože evropský poháry jsme hráli naposledy za krále Klacka. A tak ideální los ze třetího koše Levsky nebo Videoton. A ze druhého asi Anderlecht nebo no prostě asi cokoliv kromě Salzburku a Realu Sociedad. Máme tady Liverpool a Tottenham v prvním koši a Sevillu, krásná práce. Tak jo, a jdem na to. Budem to losovat postupně. To je nám jedno. No tak už vidím, že do Ačka určitě nechci, do Dčka taky ne. Gčko nebo Hčko by bylo fajn. Rijeka, Videoton. Teď tam přišli těžký soupeři. Z toho Gčko je podle mě pořád hratelný. Ne a Bčko by bylo taky fajn možná. Teda byl ten Sport Celtic. No ne A, ne D. A jinak asi je to jedno. Dobrý. Yes. Tak máme skupinu se Sportingem Lisabon, Krasnodarem a Videotonem. Takže bychom měli skončit nejhůř třetí snad. Což nám je ale k ničemu samozřejmě v evropské lize. Mrkneme na to, jak na tom jsou tady ty týmy. Sporting třetí, druhej, prostě klasika. Klasicky jede ty druhý, třetí místa v portugalské lize. Kapitán je Ivanildo Fernandes. Klíčový hráč je Joaquín. OK. Pak tady máme Krasnodar. Momentálně sedmý tým ruské ligy. Předtím šestý. No, tohle by mohlo být hratelný v pohodě. Not bad. A jako poslední tady máme Videoton. Jakož nemáme načtenou maďarskou ligu, tak se nic nerozvíme. Ale klíčový hráč Lucas Toro. Já myslím, že typuju za sebe druhý místo za, no, možná i o to první jsme se mohli prát. Prostě typuju, že z tohohle bychom mohli postoupit. Tak uvidíme, nakolik budu mít pravdu a mrknem hned na první zápas s Krasnodarem. Tak jo, jdeme na Krasnodar. Jedna věc, abych trošku si vážil karmu a očistil čakry a takovýhle věci, tak jsem na deadline day udělal ještě jeden přestup. Je jim Petr Harazím. Přichází ze Slávie za 2,5 milionu liber. Je to stoper, má famózní účes a je mu teprve 17. To je ročník 2008, ty krásný. Ve Slávii nebyl spokojený, nedostával moc prostoru. Před minulý sezóně 2 zápasy, v minulý 13, teď 3. Takže chtěl odejít, ačkoliv jako je to paradoxní, že je mu 17, teda už dostával jako prostor v Ačku a bylo to pro něj málo. Ale budiš, chtěl odejít a já jsem už po něm pokukoval dlouho, už jsem ho skautoval asi rok. A teď byla ta správná příležitost, kdy byl ochotný, nebo Slávie byla ochotná jít na relativně rozumnou částku. Což nás ale přivádí k tomu, že momentálně máme 5 stoperů a nejsme schopni s tím nic dělat.
protože Diedone, Koza a kde je ten třetí? A Felix jsou všechno Francouzi, takže potřebovali jsme si je nechat kvůli nominaci do Evropské ligy, nebo kvůli zapsání na soupisku do Evropské ligy, protože jsme potřebovali aspoň 8 Francouzů. A nemohli jsme se nikoho z nich zbavit. Mohli jsme poslat na hostování teoreticky Gomeze, nicméně je to levák a já tam levonohýho stopera už mám jenom jednoho, což je Koza. Takže prostě se nedá nic dělat. V zimě bych chtěl rád přivíst víc Francouzů, pokud se mi to povede. A tím pádem má-li Felix by mohl odejít buď na přestup, asi v jeho případě spíš, nebo na hostovačku. No, to je asi všechno podstatný. Já bych nějak jako rozdělil ten hrací čas mezi ně trošku, že samozřejmě Diedon Koza je asi ta, nebo Diedone je vlastně, nic jsem zjistil nedávno, že tam je, když se někdo takhle jmenuje, takže tam má ostrý znamínko nad E, tím pádem E se čte a mělo by to být Diedone a ne Diedon. Jsem to chtěl říct. Že Diedone a Koza je optimální asi stoperská dvojce, nicméně rád bych dal prostor i Harazimovi s Gomezem, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Od té doby jsme odehráli dva zápasy, Lorian venku, Zelko Gavrič 1-0. Šotár se tam zranil a hlavně v prvních čtyřech kolech jsme dostali ani gól. Ten gól přišel až tady v domácím zápase s Nancy, kdy jsme otevřeli skóre Daniel Caicedo, což je ten wonderkid z Determination 20. Tak otevřel skóre bohužel Christian Tue, myslím, že to byl, tam vyrobil nesmyslnou penaltu v nastaveném čase druhého poločasu. A 90 plus 1 jsme dostali z penalty a už jsme neměli čas s tím cokoliv dělat. Takže tak. A jdeme na Krasnodar, na naši premiéru v evropských pohárech. Už jsme byli ve finále Africké ligy mistrů, tak teď si zkusíme to samý zopakovat. Nebo ne to samý, zkusíme si zahrát i ty evropské poháry. A doufám, že to nebude žádný výbuch takhle na úvod. Takže v brance Raci, obrana Skaly, Diedone, Koza, Leimari. Střed zálohy Skreču, McKen, Gusto, Skreču, dva zápasy, v základu jeden z lavičky 7,27. Jak jsem říkal, prodáme Nguyambu, sebereme 4,7 mega, nebo kolik stál vlastně. Vlastně 4,7 byla ta první nabídka, kterou pak on stornoval. Nakonec šel za kolik, já už to nepamatuju. Aurelien, Nguyamba. 4,2, může to být 5,25, no, takže prostě 4,5 mega cca. Což a Skreču stál nějakých 850 tisíc, myslím, takže krásný biznes. A ještě k tomu Guyamba bral asi 16 tisíc liber a Skreču bere necelých 7. Před ním McKen a Malogusto a vepředu Alzahrány, Doso a Gavrič, Doso trošku zdvižený prst, ale jakoby z těch útočníků vlastně nedal gol ještě nikdo, kromě Arlotyho z penalty, tak žádný útočník se ještě neprosadil, což je trošku smutný. Ale vzhledem k tomu, že se o to starají jiný o ty góly, zejména Zelko Gavrič, tak zatím jsem s ním v pohodě. Blbý bude, až se tam přestane padat i ostatní. Tak. Jdeme na to. Přestaňte mě otravovat furt všichni. Tak, ale zahrány. Faulík. Máme extended? Máme. Je to přece jenom první zápas v evropských pohárech. Tak by si to zasloužilo. Extended highlights. Aaron McKen. Skreču. McKen. Skvělá rozehrávka.
Ale dostali jsme se k zakončení, jestli se tomu tak dá říkat, možná ani spíš ne. Ale nic to. A Julian Rierson proti nám. 31 tisíc ty. No, tak máš ty peníze, co jsi spřál, no. Ale byliš krásno do rukáma. Doso. Lejmary. Skreču. Doso. Gavrič. Dej mu to tam, proč to nedal Gustovi na střed? Ten byl úplně volný. A Viktor Claesson, pojďme. Hráč, o kterého se ještě pod Uhrynem údajně zajímá Slávě a údajně jsme místo něj přivedli Jana Fankesla. Claesson, Ramirez. Dobře, pryč. Za to láhy. Malo, vem mu to. Malo, dobře malo. A pojďme dopředu. Malo Gusto. Jde sám a bojí sám zakončovat. Přesně jsem to věděl. A věděl jsem, že to bude úplně trapný. Mohl teda do Sovy doběhu, ale... Kajetan Lejmarí. Gavrič, Doso. Gavrič. Ale zahrány Malo Gusto. A vedeme 1-0 v naší premiéře v evropských pohárech. Konečně se Malo Gusto prosazuje gólově. Gavrič to posadil na hlavu Ale zahránýmu, který přiťu Gustovi a Makarov takovým trošku questionable zákrokem nebyl schopný došáhnout a Malo Gusto nás tím pádem posílá do vedení. Koza, Lejmary, dopředu to hraje, otoč to. Rací, Koza, Skreču, Koza, Malo Gusto, McCann, se lepí na sebe, tyjo. Gavrič. Bude zase centr přetažený na Alzahrányho, přesně jsem to věděl. Tohle nám hodně fungovalo v minulý sezóně, protože Alzahrány je vysoký, takže většinou se do té hlavičky dostane nějakým způsobem a už si tak dneska připsal asistenci. Alzahrány. Toho, jak znám, jak pojede do zakončení samozřejmě. Škoda na poslední chvíli mu to tam vyškrábnul od nohy. Stoper, Krasnodaru, Skreču, Koza, ještě to pokračuje ten highlight, Kajetán Lejmary, pojď pod sebe, Zelko, štyčka, ještě, Lejmary, pojď zase pod sebe na Gavriče, Karlampíry, přeruš to, dobrý, tak si to přerušili sami, s tím jsem v pohodě, Izalkin, no jo. Sporting to vypadá, že vede nad tím čtvrtým týmem, který máme ve skupině. Což teď úplně se nevybavím, kdo je. Jo, ten videoton vlastně. Což bude asi takový otloukány skupiny možná. Nechci podceňovat Maďary, ale myslím si, že proti nám Krasnodaru a Sportingu nemají moc šancí. Ale zahrány ne. Tak 68 dáme. Rierson. Za to láhy. Rierson. Dobře. A jdeme my do protiútoku? Ne, nejdeme. Ale nic z toho není, jak dobrý. Lejmary. Zpátky na Racího. Rací tam vidí Alzahrányho. Aaron McCann. Malo Gusto. Alzahrány. Půjde do zakončení, po klasicky. Nepůjde. Nachází McCanna, ale nemůžeme to tam procpat přes ty stopery. Škoda. Na třikrát jsme to zkoušeli. Ale neprošlo to. Diedone.
McCann. Scratchu. Vidí Scalyho. Ale zahrány. Soutal zahrány. Malo Gusto. Gavrič. Gusto. Doso. McCann. Pojďme přidat ještě gol. Scratchu. Vidí Scalyho napravo. Ale zahrány. Aaron McCann. Škoda to možná, kdyby to zakončilo tady na tu bližší teď, bylo by to lepší. Tak, Saut a zahrány má pro dnešek odpracováno, radši už ho pošetříme. No a na lavičce máme jedinou alternativu, kterou je Matthias Benschneider, který zatím... Není to úplně to, co bych si od něj představoval, ale snad se do toho dostane časem. Herně je to dobrý, ale prostě jeho zakončování je příšerný. Tak a Budoso půjde dolů za Arlotyho. Mukin. Roškov. Dobře, koza. A ještě Arloty zvládnu zpracovat. A jde sám. Tak tady přesně jsme viděli, proč žádný z útočníků nemá na kontě ještě ani gol. Stupil. To Arlody má vlastně z penalty, sorry. Dobře, dobře, Raci, to bylo důležitý. Makarov. Eboa, Eboa. Osorio. Vemu, aha, to je krása, protože to nešel do toho souboje s ním. Klesson. Vilena. Rierson. Krasnodar trošku utahuje šrouby, ale výborně Gaetan, ale zbytečně dobrý. Gavrič. To nebyl highlight, víc tam nic nestalo. Dáme prostor na chviličku. Two-point playmaker, defend, halfback, a dáme prostor Kajsedovi. No, ten nastavený čas. Už to vypadá dobře, už to vypadá dobře. Teď to snad rozhodčí foukne a jedeme domů s vítězstvím 1-0, typickým pro nás tuhle sezónu. Ale 3 body ze hřiště soupeře jsou důležitý. A paráda. Tak jo. Zahrány. Dobrý, 1-2 dny, s tím jsem v pohodě. Tím končíme tuhle epizodu. A další bude... Další bude... Co se mi tak líbí? To je velká díra docela. Uvidíme, každopádně určitě to bude Evropská liga. A možná tady ty dva zápasy, že bych normálně odehrál a pak ty další 3 dal do příští epizody. Videoton, Krasnodar, Sporting. Možná uvidíme, nebudu předbíhat, protože většinou tady vždycky něco plácám na závěr a ve finále je to jinak. Takže nebudeme předbíhat. A uvidíme, jak se to vyrobí. Tak jo, díky moc za zkouknutí tady té epizody. Snad tady ta sezóna bude ještě úspěšnější než ta minulá. Snad uděláme nějakou díru do evropských pohárů, do evropské ligy, aspoň no, díru. Znamená pro mě je díra, aspoň ten postup ze skupiny. A sypejte tam lajky za to, že první zápas v evropských pohárech, první výhra. A uvidíme se zase u epizody další. Do té doby si mějte hezky a čau.